No jasně, on už má sanitku. Pájo, vypadá to tak, že asi poletíš do bazénu. Ne, ne, není. Co jsi ču... To, co jste právě viděli, ale nic oproti tomu, co uvidíte na konci tohoto videa. Protože společně s Pájou budeme soupeřit o tom, kdo vyhraje jako první nebo kdo dojede jako první. Hlavsik a Davik mají za úkol nás zastavit nějakým způsobem. Je všechno povoleno, žádný. A už to začíná. Žádný pravidla nejsou a ten, kdo dojede jako druhý z nás dvou s Pájou, tak ten poslední bude muset skákat v oblečení do bazénu. To je úkol dnešního videa, to je trest dnešního videa a my jdeme na to. Typu chlapci, to nic. To jsem já! To jsem já, někdo zařval. Ale proč to nejde? Proč mi dva, který mají být jako zadu, tak prostě se tady fajtíme mezi sebou a vy dva jste už někde v háji. No už. Hele, dej mi kus kamarádi, jo? Jo. To bylo tak, že jo. Měl mi jeden nezbedník. Hodně, ale dva. Počkej, ten zrovna nemá dojezd. Vaše, víte, jaká byla doma? Fakturu pošlu potom. Já, jakoby, já třeba nemám ještě ani první auto. Prosím. Čučem, jedu. Ne, jsem to prostě nedal. Ne, já jsem poslední, nechtěl. Ještě se zase pompáju. A few moments later. Kámo, prosím, najet rovně. Ne, prosím. Víš, ale že mám furt to první auto. Je, jako zatím to vypadá tak, že, jako, že skáču do bazénu já a jak. Počkej, jeď. Jo, dobrý. Jo, zastavte ho, já zatím jedu. Jo, ne. To ne. Nice, díky, lapsíku. Aha, tam to mě vyšlo. Jak se tam snažil poroskočit. Ty jsi taková zemije. Kde se žuníku? Hele, jsem v těsném závěsu, asi takovo. Ne! No tak ne, what the f***? To je rozbitý. Ne! Ne, prosím. Mi to udělá dobrou harmoniku. Nice. Opovaž se ty hade. Tady prvěl. Jo, mám změnu. Opovaž se, vůbec nemáš nárok, Pavle. To je jako já ti ještě doženu za chvilku. Sérius, hlapsíku. Já si počkám tady, na ně to nic. Ne, ale brzdi, hej, ten Mini Cooper, to je taková blbost. Hlapsíku! Já to cítím. Ne, hlapsíku. Dobrý, děkuju. Ty jo! Jedný druhou stranou, hlapsíku. Nice to, vytočil jsem to. Pavel, ty už to máš, to, tady tohle z toho brněný auto. Cože, to ti taky p***** hodí jako hned. Jsem odpálil. Co děláš tady? Stali jsme se. Ne, já jsem spadl, ale! Mě to úplně vododilo do háje. Nepoj. Co tady jako zkouší? Ne, třeba tě odrazit, ale... Jsem ti v těsním závěsu, Pavel. Dechám tě na záda. Počkej, ne! Pojď! Jo, ne, prosím! Ne, prosím! Já se tady prostě... Já jsem si tam prostě pamcoval díky tý rampě. Já to možná doletím. Čau, lapsíku. Čau, jo. Ne, co to je? Ty byste ho měli zastavit. No jasně, on už má sanitku. On má teď tu ramp auto. Proč jsem poslední? Já si myslím. Jak vyletěla jenom ta sanitka. Dobrý, hej, teďka se mega soustředím. Ne. Co děláš? Skončíš pekla. Hej, ale fuj. Já už jsem se takhle, abych tě normálně zaškrtil. Prosím, ne, on tam čeká na spavnu. Jeden druhý. To jaký trik jsem zandal? Tak kámo, tak teďka jsem to úplně totálně zandal. Let's go. Kámo, vy si tam zase čekáte úplně na spavnu, vy ho***a. Takovej se... Já tam zpátečku moc nemám. Já desáteček moc 21. On tam zase... Říkám ti, vrať se, skudla spíšel. Viděl jsi to? Já se tam prostě pomcoval na tom půstu. Ne! Jo? Ne! Jo! Mám to! Jdem šikanovat Pavla! Nazdar Pájo, ahoj, jak se máš? Měj se, žabaři! Ne, to je huňáč! Hej huňáč, už je dostal daleko! Nejsem! Jak mě to otočilo? What the f***? Nebacha!
Tak já ho nestíhám. Serus, dejte se, hoši. Co ten Pavel tam? Vlavšiku, už jede. Jak jako čekám, ty máš furt ten bad mobil? Ne, nemáš. Takže nemám. Nemám bad mobil. Co tady zkoušíš? Kolik mám checkpointů? 14. Ne, prosím, prosím, jít normálně. Dobrý. Já si myslím, že jako mám Davika přímo za si, že mám. No tak, dobrý, já čau, Daviku. Jak to jde? Pájo, vypadá to tak, že asi poletíš do bazénu. Jak na tom Pavel? Jo, furt jsem třetí, dobrý. Já v tom kupru, sejměte ho. Já jsem hodnej, já jsem byl na vás vždycky kamarád, uši. To kecá. Čau, Vlavsíku. Jak to jde? Why you bully me? Jo, mám rampový. Ne, nemáš, je to fake. Chod hudňáče, protože jestli hudňáč dojede, tak má taky rampový botovo. Musíš chodit hudňáče. Ne. Já letím jak, já letím, ne, prosím, stůj. Stůj. Jak tady proletěl? Tak ubíhaj. Ten Viktor. Ten Pavle, kolik máš checkpointů? On je ale proč mě zase? Tam má 12. On je ale proč mě zase? Wow, do k***e, zpropadený. Schodil zo. Prašu na tom. Dobře, děkuju. Jo, dík. Tak je ta strašná pomost. Prosím, nech mě bejt. Teď vody přede mnou ten debí***. Ne. Že vám nepodjel, že ne? Ne! Dobrý, děkuju. Dobrý. Já jsem uměl. Pavel je před váma, já jsem druhej až. Co na tom nerozumíte? To je prostě David je zm... Dobrý, mám auto, dobrý. Mám nový auto. Co to mám dělat? Ne! Proč? Stůj! Papsiku, dělej s tím něco! Dejte mu šikanu, totální. Prosím, teďka... On to projel. Co? Nice. Ne, prosím, nechte mě bejt, děkuju. Ty kryso! Ha! Gary! Slíbili jsme Hudňáčovi, že vyhraje, musí vyhrát Hudňáč. Teda co? Nikdo nic takového nikdy neřekl. Jej. Taková byla domluva, ne? Děkuju, konečně. Dejvík se na mnou jednou slitoval. Jednou se na mnou slitoval. Ale tady je hlapsík ještě. Jo, dobrý, nechudňáče. To prostě, ale ty si s tobě přede mě, než já jdu první. Počkej, Hudňáč už má taky rampový, bacha, no. Nemám. On mě přeskočil, kámo! Nech je projet, dobrý dík. Ne! Jo, ne! No to asi nechce za ní vidět, co je. Ne, kámo! Ne, kámo, já tady úplně lítám jak pepega totální. Má dodávku, teď už ho zastavíme, to je v pohodě, teď má dodávku. Kde běhu, jo? Serus! Prostě! Teď už tě nenechám, teď tady vyhrá čus. Schodil na vstíku. Hňáče? Jo. Ne, skuď. Ne, vyhrálo co. Měj se na vstíku. Neboj, hňáč to nevyhrá se na druhé straně. Ne. No. A. Tak já hodně nemusím. Že to je hlavstík nebo kdo? Jo. Není. Já to jsi čus. Ne! Ne, Votu! Ne! Ne, ne! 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 Ty jsi schodil, jak to tam děláme? Ty jsi schodil. Jsi nediv. Oni ho prostě koupit. Mám si rukávky a šou pro bazen. To se vůbec nelíbí tohle sto. Let's go, pěkně, ok. Tak jo, dámy a pánové, tohle bylo to nejšilenější herní video na CZSK YouTube. Můžete se podívat na Davika, který ho máte v názvu. A se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a uvidíme se zase někdy příště. Zatím, ahoj. Ahoj. Dámy a pánové, vítejte, momentálně jsme tady u Páji, na bazénu nemám, že jo, jsem chudej youtuber a budu skákat do bazénu, který ale ledově jak s***ně, venku fouká, takže páně nemá si na to, ne? Já jsem ready. Že vůbec se do toho nechce, absolutně ne. Ty? Je to jak s***, kámo. Tak si tam zatím namoč ruce, kámo. No jo, ty by si tam pak schodil, víte.
neudělal, bylo to? Já jsem ready, já jsem ready. Příště prohráš. Nečekal jsem to až tak moc. No nic, dámy a pánové, tohle bylo to nejšilnější herní video na CZSK YouTube a příště prohraje Pavel, prostě já to zařídím. Tohle prostě nebude mu procházet. Vymyslíme něco horšího ještě.